Tak jsme zpátky, přátelé, zdravím vás v online streamu na třetím ročníku veletrhu vysokých škol, který máme online, který pro vás připravila agentura studuj.to, což je portál, který funguje už čtvrtým rokem a který se snaží propojit studenty v rámci České republiky i Slovenska a nabídnout jim ty nejlepší podmínky ke studiu jakékoliv univerzity v rámci těchto dvou zemí. Právě na dnešním veletrhu prezentujeme nejrůznější vysoké školy. Za pár okamžiků, jak můžete vidět, si budeme povídat se zástupci Vysoké školy Univerzity obrany, která sídlí v Brně. Za chviličku pro vás budeme mít i krátké video. Já ještě připomínám, které bude prezentovat tuto školu, a taky připomínám všem středoškolákům, že se taky můžete zapojit do soutěže o zajímavé ceny, o studijní balíčky, takzvané study packy. No a jak se zapojit, je to jednoduché. Stačí, když budete sdílet odkaz na náš stream, dáte tam like a aktivně se zapojíte. To znamená, budete mít jakýkoliv dotaz na úplně cokoliv. My ty dotazy nebudeme zodpovídat přímo online, ale vy se ty odpovědi dozvíte pod videem v průběhu následujících dnů. Tak, sliboval jsem prezentaci Univerzity obrany a já myslím, že můžeme začít prezentaci krátkým videem. Have you ever felt? Tak tolik tedy propagační video Univerzity obrany, která sídlí v Brně, a já si právě teď o této vysoké škole budu povídat s jejími zástupci, které tímto vítám ve studiu. Je tady mezi námi poručice Veronika Černá, rotmistr Adam Švaňa. Krásné odpoledne. Dobrý den. Tak my jsme viděli velice drsné vlastně video, které začalo tak nějak nenápadně tím, že jsme měli možnost vidět, jak funguje asi jídelna vaší vysoké školy, jakým způsobem se dá trénovat, dejme tomu tenis, ale potom taky, jak to vypadá v praxi, vlastně na tom bojišti, kde asi pravděpodobně trénujete v tom nejkrutějším prostředí a kde se zúčastňujete různých vlastně challenge a výzev. Je to tak? Přesně tak. My v první řadě moc děkujeme za pozvání. Rádi jsme sem za vámi přijeli. A ještě než začneme představovat Univerzitu obrany, já tady jsem z oddělení marketingu Univerzity obrany a tohle je student pátého ročníku jedné z fakult Univerzity obrany a to fakulty vojenského leadershipu. Je to tak. Tak možná si právě jednotlivé vlastně oblasti této vysoké školy jednak vlastně zodpovíme v průběhu našeho rozhovoru, co vlastně je váš obor. Marketing, tak to je poměrně jasné. Když byste měla prezentovat vlastně vaší vysokou školu, tak pro koho je určená a kdo má šanci se na ní dostat? Vzhledem k tomu, že vlastně Univerzita obrany je jedinou vojenskou vysokou školou v České republice, tak tady ta vysoká škola je trošičku specifická oproti ostatním veřejným vysokým školám. Je to jedna ze dvou státních vysokých škol. A jak jste už správně zmínil, sídlíme v Brně, ale zároveň máme také jednu fakultu v Hradci Králové, právě kde je Fakulta vojenského zdravotnictví, kde v podstatě z absolventů této fakulty jsou vojenští lékaři, zubaři, farmaceuti a záchranáři. A ty brněnské fakulty, na které bych se zaměřila asi nejvíce, protože tady máme jednoho zástupce právě jedné z fakult, tak je Fakulta vojenského leadershipu, jak už jsem řekla, bývalá Fakulta ekonomiky a managementu a také tam máme fakultu technicky zaměřenou a to Fakultu vojenských technologií. Mm-hmm. Tak a protože už jsem to zmínila, tak Univerzita obrany je opravdu velmi specifická a kromě toho videa, co jsem vám ukázala, tak bych chtěla také říct, že
Univerzita obrany nabízí spoustu oborů právě do toho vojenství zaměřených. A jedním z oborů, který studuje, Adame, klidně můžeš představit svůj obor. Takže já studuju... Vojenský leadership, říkám to dobře. To je fakulta vojenského leadershipu a studuju konkrétně specializaci velitel mechanizovaných jednotek. Abych to trošku přiblížil, tak je to má práce bude spíš ta část toho videa, která vypadala trošku akčněji, právě v tom lese, jak jste zmínil. A vlastně budou s nás poručíci a velitelé čet. Naše hlavní práce bude vlastně tu četu pod náma organizovat a řídit, jak už při výcviku, případně v nějakém nasazení, tak i samozřejmě během toho, co jednotka setrvává v kasárnách, řídit organizační věci, nějaké manažerské činnosti. Já možná začnu v tom našem povídání hned na začátku, protože vidím, že jste vojáci, jste ve vojenské uniformě. Jak to je vlastně s jednotlivými uchazeči, kteří u vás můžou studovat? Musí to být absolventi středních vojenských škol, nebo může přijít kdokoliv, třeba dejme tomu z gymnázia, případně z nějaké jiné školy? Rozhodně nemusí, protože k nám se může přihlásit kdokoliv, kdo má nějaký maturitní obor. Takže přijímáme studenty jak z jakýchkoliv středních škol, ať už všeobecně zaměřených jako z gymnázií, z průmyslovek, z prostě ze všech škol, kde prostě je podmínkou pouze to absolvování té maturity. A právě vy se to zmínil a já bych chtěla vyzdvihnout to, že vlastně Univerzita obrany je hodně malá univerzita. Oproti třeba VUTčku a Masaryčce a podobně, tak jsme malinká univerzita a jsme tam hodně zaměření právě jakoby na individuální studenty a na výuku právě v podstatě v menších počtech. Takže studenti opravdu absolvují výuku, kde na učebnách nejsou stovky studentů v posluchárnách a podobně. To mají občas nějaké předměty třeba společné, určitě. Že? Jestli můžu, tak určitě. Jenom k tomu, že můžeme z různých středních škol, tak například já jsem jako z hotelové střední školy, to znamená absolutně jiný obor, ale... A jste v pátém ročníku. Jsem v pátém ročníku, přesně. Nicméně k tomu individuálnímu přístupu měl jsem možnost studovat rok na vysoké škole civilní a mám tedy možnost to porovnat a ten individuální přístup za mě spočívá nejvíce v tom, že učitelé jako takový tak chcou pomáhat, pokud vidí stranu na snahu na straně studentů. A nic není jakoby nemožné, je to dost o vůli, to znamená, pokud mi třeba osobně nešla úplně matematika, ale měl jsem snahu a chtěl jsem tu školu udělat a věděl jsem, že musím přejít přes tu matematiku, tak jsem chodil na individuální konzultace a počítal navíc, ale učitelé mi dali podporu a měl jsem možnost tohle zvládnout. Takže určitě v tomhle kvituji, že je to jedna z dobrých věcí, co na normálních civilních školách jsem úplně neviděl. Čili předpokladem studia té vaší vysoké školy, Univerzity obrany, není absolvování střední vojenské školy, ale musí tam být ten zájem a musí tam být ta snaha, že člověk prostě přichází do toho vojenského prostředí a musí se mu nějakým způsobem přizpůsobit. Přesně tak. Jo, určitě jedna z podmínek, samozřejmě jsme vojáci armády České republiky, to znamená, student musí být české národnosti, kdyby náhodou měli jsme pár dotazů taky. Takže Slováci u vás studovat bohužel nemůže. Bohužel nemůže. Mm-hmm. Jak je to vlastně s prázdninami? Protože přece jen vy jste vojáci a o prázdninách je volno, tak musíte vlastně působit třeba v nějakých vojenských aktivitách, musíte nosit uniformy, anebo můžete být úplně v civilu? Já jestli můžu. Adam, já jsem strašně ráda, že tady je Adam, protože on bude v podstatě všechno, co tady budu povídat, potvrzovat z pohledu takového toho studenta, což jsem strašně ráda. Ale naši studenti jsou zároveň studenti, ale také vojáci z povolání. Takže v podstatě na ně se vztahují jakoby ty studentské povinnosti, ale i ty vojenské. Čili jinými slovy, jakmile začnu studovat, tak tím prvním dnem už se stávám vojákem z povolání. Přesně tak. Ještě dokonce před začátkem studia, protože naši studenti, o tom se ještě budeme hovořit během prezentace, musí ještě před nástupem do studia nejenom zvládnout přijímačky k nám na školu, ale také takzvaný kurz základní přípravy, kde se z nich vlastně stanou vojáci. Naučí se tam prostě všechny vojenské aktivity, o tom se ještě budeme bavit, ale zároveň se naučí i třeba takové věci, jako umět se takhle vojensky oblíct správně, umět se vojensky chovat a v podstatě klidně, Adame, můžeš ze své zkušenosti říct. Vlastně kurz základní přípravy, tak... V čem to spočívá? Je to vlastně v tom, že vezmou člověka, potažmo studenta, když se budeme bavit do naší škole, z civilního prostředí a udělají z něho vojáka, který má nějaké základní znalosti, bez kterých by v armádě nemohl pokračovat
A už právě to souvisí s tím vojenským vystupováním, vojenským chováním, samozřejmě ovládáním různých ručních zbraní. My jsme si třeba dokonce hodili i granát ostrý. Mm-hmm. Jo, na všechno tam na to je čas a jsou tam vyškolení instruktoři k tomu, aby vás k tomu dovedli. Součástí toho je i třeba pochodování a ve tvaru a fungování v jednotce. Je tam kladen důraz na týmovou spolupráci. A jo, to by... Mm-hmm. Jaké je to vojenské chování? V čem se liší třeba od běžného chování běžných studentů na běžných školách? Jak se tedy správně musím vojensky chovat? Tak když dám příklad přímo ze školy, tak většina našich vyučujících tak jsou taky vojáci z povolání a jsou to většinou vyšší důstojníci, to znamená hodnost majora a výš. A ve chvíli, kdy prochází takhle právě učitel, tak to není jenom jako dobrý den, ale naopak všichni se zvedneme, postavíme se a salutujeme vyšší hodnosti. Takže například i v tomhle, nebo je to při příchodu do kanceláře, půjdu za svým vedoucím diplomové práce, tak první co, tak se zahlásím a řeknu mu hodnost, jméno, příjmení, požádám ho, jestli s ním můžu promluvit. A je to takové striktnější pravidla pro běžné chování. Nicméně bych se tohohle nebál. Všechno tohle s vás právě naučí v kurzu základní přípravy. A co by se stalo, kdybyste to neudělal? Kdybyste nepozdravil speciálně vojensky toho učitele, toho vašeho vlastně nadřízeného? Ono by se tohle v prvé řadě vůbec nemělo stát, ale samozřejmě můžou být případy, kdy má člověk dobrý vztah s hodnostně starší, příklad já s Verčou, tak tam je to už i díky zkušenostním a letům, tak je to tam víc na kamarádské úrovni. Mm-hmm. Ale zase všichni jsme lidi a musí člověk dávat pozor a myslet na to, že v prvé řadě je vojákem. Je to spíš asi o tom, aby ten student toho prvního ročníku se na to prostředí zvykl, aby určitě věděl, jak se tam má chovat a jak se tam chovat nemá. To za mě je jeden z takových jako hlavních zkoušek vůbec naší školy. Nemyslím si, že škola je extrémně náročná nějak ve studiu. Spíš naopak je to právě tím systémem a je to například i, jak vy jste zmínil, těma prázdninama. Nicméně ve chvíli, kdy to mám možnost vidět z pohledu pátého ročníku, tak první rok, dva byly náročné, ale když teďka vidím, co mi to všechno dalo, jaké mám možnosti díky tomu, neřeším věci, jako řeším i kamarádi na civilních školách, no, protože zároveň dostávám i plat, takže mám možnost jezdit na dovolené, mám možnost si koupit třeba auto. V tomhle vidím jako značné výhody. Jak je to tedy s těmi prázdninami? Co můžete a co vlastně nemůžete? Takže my máme, vlastně naši studenti, protože my já, tak plníme více úloh zároveň, přepínáme z takového modu studenta do modu toho vojáka a to je právě, když uděláme například v letním semestru, uděláme zkoušky, tak potom většinou 8. měsíc, ten srpen nebo konec srpna, začátek září, tak odjíždíme na výcvik do Vyškova, kde vlastně probíhají veškeré tady ty činnosti spojené s přípravou vojáka, potažmo budoucího profesionála a velitele čety. To znamená, cvičíme vlastně podobně, jak jste viděli v tom videu, a tam samozřejmě fungujeme, takže toho volna tolik není. Máme zhruba měsíc vždycky v létě, no ale potom odjíždíme jako do Výškova. Mm-hmm. Třeba jestli do toho můžu skočit. Určitě, velmi toho můžete cokoliv. Já jsem strašně ráda, že to tady Adam zmínil právě, protože naši studenti, kromě toho, že mají teda místo prázdnin takovou dovolenou, v podstatě by se to dalo přirovnat k tomu pracovnímu už poměru, tak mají i třeba pracovní dobu. To totiž ostatní vysokoškoláci nemají, že naši studenti v podstatě od 7 do 4 mají pracovní dobu, ale jejich náplní práce, za kterou právě, jak zmínil Adam, pobírají plat už při studiu, což je jako fajn, že nemusíš řešit brigády. Jak vysoké částky to bývají, ten plat? To vám tady hned ukážu. Tak poprosíme režii. Naši studenti právě pobírají plat už od prvního ročníku a vlastně ten plat se celkově v armádě odvíjí od hodností. Takže od prvního ročníku dostávají hodnost svobodníka a každým ročníkem vlastně po splnění těch studijních povinností jim ta hodnost postupně roste a zároveň jim roste i plat. Samozřejmě, to je asi hrubá mzda. Přesně tak, přesně tak. Je to hrubá mzda, ale je to fajn, protože během toho těch studií vlastně člověk už nemusí řešit žádné brigády a zároveň tady k tomuhle platu si může přilepšit různými stipendiemi, ať už prospěchovými nebo různými dalšími za činnosti navíc. A navíc třeba naši studenti, což taky není obvyklé v Brně,
tak sehnat spolubydlení, dejme tomu do 4000, kde ještě na pokoji musíte sdílet pokoj a podobně, tak do 4000 je velmi náročné, tak naši studenti mají právě ubytování na kolejích zdarma, což je fajn. A automaticky mají všichni ubytování a můžeš klidně povědět, jak se vám no vidíte, a to mě zajímá právě to ubytování, protože mám kamaráda, který studuje střední školu Lyceum vojenské a tam je to poměrně drsné, protože by říkal, že třeba dejme tomu na pokoji bydlí 4 a musí tam být vedoucí toho pokoje, který zodpovídá za ty všechny ostatní. Je to taky tak u vás na Univerzitě obrany, nebo tam je ten vlastně styl bydlení paradoxně jednodušší a benevolentnější? Díky bohu, u nás to takhle není. Nejspíš se počítá s tím taky, že už jsme jednak profesionální vojáci a potažmo budoucí důstojníci vysokoškoláci, takže tady v tomhle je to volnější. Člověk vlastně má pracovní dobu, jak už bylo zmíněno, do 16.00 a po 16. je to volné. Může člověk volně opustit kasárny, může jít do města, může si jít zasportovat, dělat, využít svůj volný čas tak, jak uzná za vhodné. Dobře, ale ta vojenská uniforma, ta vám asi zůstane, tu nemůžete svléct a nemůžete jít třeba dejme tomu v tričku a kratě. Můžete? Určitě můžeme, to je právě souvisí s tou pracovní dobou. Ve 16.00, když uznám, že chci jít na bazén, tak sundám uniformu, normálně se oblíknu a víceméně nikdo ani nemusí vědět, že jsem voják. Ale pokud to chápu správně, tak tím, že jste vlastně vojákem z povolání ještě před tím, než vlastně začnete studovat, zaznělo ještě, než vlastně jste v tom prvním ročníku, tak máte taky určitou povinnost, kdyby, dejme tomu, nastal nějaký výjimečný stav, že vlastně jako voják budete určitě využít a budete prostě muset bránit republiku, je to tak? Je to tak, dokonce vlastně můžu říct příklad, kdy vlastně někdy v průběhu minulého letního semestru, jak byl vlastně lockdown. Asi myslíte tornádo a červen? To úplně ne, myslím, jak byly zavřené okresy, tak naši studenti byli povoláni na pomoc policii České republiky v okrese vlastně kolem Brna. Nebo přímo ale když bylo tornádo, tak byli právě naši studenti taky, taky tam jezdili i dobrovolně, třeba o víkendech pomáhat prostě. Právě to studium na vysoké škole vojenské není jenom o tom jako studovat a i čerpat různé ty výhody, ale já si třeba myslím, že studenti, kteří k nám jdou studovat, většinou to mají tady. Třeba to mají i hodně často jako rodinnou tradici být vojákem a jsou na to hrdí a uvědomují si právě i tu zodpovědnost vůči té společnosti, takže se snaží právě, jak jste zmiňoval to vojenské chování, tak nejenom takové to vojenské chování, zdravení a podobně, ustrojování, to ta zodpovědnost vůči společnosti. Třeba na tom základním výcviku studenti učí i zdravotní přípravu, takže voják by měl být schopen prostě poskytnout první pomoc. Kdykoliv se to stane, tak prostě voják by měl být ten druhý, pokud se tam někde neobjeví někdo ze zdravotnictví, kdo by no, měl. No, jestli můžu, tak se vlastně určitě stala příhoda, kdy vlastně u nás na kasárnách tak malovali chodbu a jeden pán tam právě spadl ze žebříku a celkem nepříjemně se poranil, ošklivě. A tím, že jsme tam byli my, tak vlastně jsme zafungovali, všichni jsme se seběhli a okamžitě tam nastoupil ten drill, který získáváme během výcviku. A vlastně jeden člověk rozdělil úkoly, řekl, ty půjdeš pro doktora, ty uděláš tohle, ty zavoláš záchranku, ty mu pomůžeš stát, ty uděláš tohle a během vlastně chvíle tam byl vlastně doktor vojenský, který bydlel díky bohu jako kousíček, takže jsme věděli, takže jsme pro něho zaběhli a do chvíle tam přijela vlastně záchranka a tohle se vyřešilo a bylo to daleko rychlejší reakce a hlavně člověk jako díky tomuhle nezamrznul. No, takže i v tomhle se dá vidět jakási přidaná hodnota toho výcviku. Jaká je motivace pro vás, která vás vlastně ještě posune a kdy si o to víc budete toho vašeho oboru vážit? Je to zajímavé, protože vlastně před pár lety byla vojenská služba povinná a kolikrát to bylo spíš za trest být v armádě. Dneska je to opravdu, dalo by se říct, otázka prestiže? Já bych řekla, že určitě, protože studenti Univerzity obrany nejsou prostě jenom zaměření na studium a kde musí být člověk opravdu zdatný, co se týče nabírání nových vědomostí, jak z toho vojenství, tak vlastně z toho daného oboru, ale také musí zvládat. Já bych řekla, že dvě nejdůležitější věci možná na Univerzitě obrany je angličtina a tělocvik, kde vlastně studenti nemusí jít na Univerzitu obrany tak, aby byli perfektní v angličtině, perfektní v tělocviku, ale musí mít motivaci se právě zlepšovat během toho studia a rozhodně mít právě ta motivace, si myslím, že je asi to nejdůležitější. Určitě. Ono důležité, ještě bych teda zmínil, určitě, matematiku a fyziku pro druhou fakultu. Ale pro fakultu technologií. U nás to je na leadershipu, tak je to samozřejmě angličtina a tělocvik. Ale jednu vlastnost bych možná nadřadil tady těmto věcem. A to je mít vůli a vědět, proč tam jdu a mít vůli dotáhnout to do konce. Což vlastně
by souviselo s výběrem jakékoliv vysoké školy, podle mě, protože studium vysoké školy si myslím, že je taky otázkou právě vůle a mít jakoby motivaci přejít přes všechny překážky, protože přijdou těžké zkoušky a bude se člověk muset najednou fakt jako učit hodně a potom začne přemýšlet, jestli mu to za to stojí nebo nestojí. Ale ve chvíli, kdy ví, proč to dělá a s jakým účelem tam šel, tak se to dá zvládnout, nic není nemožné. A hlavně... Pardon, že vám do toho skáču. Ne, povídejte, já se pak zeptám. Já strašně ráda skáču lidem do řeči. A to já taky. Tak to se budeme doplňovat. Já jsem chtěla ještě říct právě, jak jsme zmínili to ubytování zdarma, tak v souvislosti s tím tělocvikem, tak vlastně v areálu, kde naši studenti bydlí a mají možnost tam bydlet, ne povinnost, je to spíše taková výhoda. Můžou samozřejmě si domluvit ubytování někde jinde. Ale že vlastně v tom areálu, kde oni bydlí, tak mají perfektní sportovní zázemí, které určitě naši studenti dost často využívají, protože Adam je přeborník ve zhybech, bych tak řekla, protože mě zrovna před natáčením ukazoval, co všechno dokáže na hrazdě, to je neskutečné. To ne. Tak můžeš klidně říct, co máte v prostorách všechno? V prostorách tak určitě je tam atletický ovál, kde jsou hrazdy, jsou tam bradla, jsou tam věci na to, aby člověk mohl posilovat vlastní váhu, protože je to součástí tělesné výchovy a tělesná výchova je vlastně každý semestr a vždycky tam jsou různé zápočtové požadavky, které my musíme plnit, jelikož jsme vojáci z povolání a přirozeně bychom měli teda mít nějakou i být fyzicky připravení k plnění různým úkolům, které mohou mnohdy být náročné. Dále tam jsou lana, protože jedna z disciplín je šplh. Potom máme vlastně v létě i svůj vlastní bazén, kde můžeme trénovat plavání, na kterém probíhá současně i taky jako výuka. A potom máme vlastně dvě tělocvičny, máme posilovnu, takže veškeré tyto věci jsou studentům volně k dispozici a můžeme je využívat za mě čím víc, tím lépe. A co se týče tělesné výchovy, určitě bych se toho nebál. Pokud někdo, nemusíte tam přijít a být nejlepší atleti, ne, stačí, když přijdete, a chcete. To je jedno z hlavních jako věcí, jak už jsem právě předtím mluvil. Já třeba sám osobně pomáhám několika studentům nižšího ročníku, kteří vlastně přípravě tělocviku souvisí to taky i s tím, že když už člověk jednou oblíkne tu uniformu a slouží u nějaké jednotky, anebo naopak studuje naši vysokou školu, tak je tam nějaká si sounáležitost s tou školou, s tou jednotkou a s těma lidma, co tam jsou, což není úplně běžné. My teď můžeme vidět v rámci vaší prezentace záběry z různých sportovních kurzů, asi pravděpodobně lyžování, plavání a taky nějaký ten vojenský výcvik v lese, což už taky zaznělo. Tyto sportovní kurzy za mě jsou jeden z nejkrásnějších věcí, co tam jsou, protože vlastně ve druhém ročníku tak se odjíždí na cyklák a vodák, kdy vlastně kolem Lipna se jezdí 2 dny na kole, nebo 2,5 dne na kole, a potom se sjíždí Vltava. Je to nádherné, my jsme končili za Krumlovem a byl to kurz plný zážitků. Člověk tam jede zase s tou četou, samozřejmě nejsou na to potřeba výdaje, protože to všechno platí armáda. A je to trošku, si člověk samozřejmě fyzicky mákne, ale zároveň je to taková aktivní dovolená. Člověk tím, že tam je s tou četou, kterou zná už od základního výcviku, tak si bude ty zážitky a ty různé vzpomínky, kolikrát srandovní. Tak to je jeden z takových prvních kurzů a pak už to jde za mě jenom lépe, protože ve čtvrtém ročníku, respektive ve třetím, tak je civilní lyžařský výcvik, kdy jezdíme na Ovčárnu pod Praděrem a tam jezdíme na lyžích, jezdíme na běžkách. A je to z toho důvodu, že ve čtvrtém ročníku na to navazuje takový vojenský lyžák, bych řekl, a tam se učíme vlastně přesuny na sněhu a ledu, to je takový armádní název, nicméně není to nic jiného než chození na sněžnicích, na skalpech, nocování venku, spalo se tam v záhrabech nebo v iglu. Samozřejmě zase to není tak jenom, že bychom přišli a bez jakýchkoliv znalostí něco začali dělat, to ne. Jsou tam na to tělocvikáři speciální tělesné přípravy a ti vám řeknu, co a jak. Zmiňoval jste lyžování na Ovčárně, což je ski areál v Jesedíkách. Když už ty Jesedíky, tak mi napadá ta armádní soutěž, nebo vlastně ona je to challenge, winter survival, pokud se nepletu. Určitě, to Účastníte se taky tady máme, tohoto eventu? Jo, máme družstva vlastně z Univerzity obrany,
Každoročně tam jsou a účastní se právě této soutěže, kterou vlastně konec konců pořádá. V čem to spočívá? To mě zajímá. Vždycky o tom mluvím ve zprávách v rádiu, ale nikdy jsem nevěděl, co všechno se tam dělá. Tak zkuste to, Veroniko, trošku přiblížit, když už to pořádáte. Určitě. Univerzita obrany se právě podílí. Zrovna právě bych i klidně mohla pozvat všechny, co tady tyhle sporty zimní. A docela je to i výzva, že bych řekla, určitě. Nejenom zimní sport, tady to zimní přežití. Tak bych chtěla všechny pozvat do konce 27. ročník, který proběhne od 30. ledna do tuším 4. února a pořádá to právě Univerzita obrany, kdy naši tělocvikáři právě vždycky sestavují soubor disciplín, který je ještě bych řekla možná vždycky skrytý ještě do konce roku, dejme tomu. A potom se postupně ty disciplíny odkrývají a vlastně je to mezinárodní závod, kterého se zúčastňují různé týmy a soutěží v podstatě v disciplínách, které jsou hodně na hraně. A je to v poměrně náročném prostředí, kde už je velká zima, musí překonávat různé překážky, ať už vojenské už lezení. Určitě klidně můžeš říct k tomu. Jestli můžu, tak vlastně to je taková soutěž vojenské všestrannosti, ale zasazená do horského terénu, který už sám o sobě je náročnější. Jsou tam dlouhé přesuny na skalpech, jsou tam překonávání různých lezeckých překážek, nebo třeba lezení na ledu. Je tam samozřejmě zdravověda do toho zakomponovaná, nějaké postarání se o zraněného člověka. Samozřejmě je to všechno namaskované, není to nic zastrého. A další věc, třeba samozáchova a přespání někde venku, v kopcích a tak dále. Orientace v terénu, a to souvisí taky s tím, že ona, ta orientace je těžší, náročnější, když je člověk samozřejmě unavený, je mu zima a ví, že má před sebou ještě určitou část té trasy. Nemůže to být nebezpečné přece jen v Jeseníkách, kde je náročný terén v zimě, v noci? Asi bych kecal, kdyby řekl, že to nebezpečné není. To určitě ne, protože já sám mám hory velmi rád a mám k ním respekt. Nicméně snažíme se to dělat jako maximálně možně bezpečně. Ale určité věci a rizika v těch horách vždycky budou. Nicméně všechny týmy, co jsou, tak mají vlastně GPS trackery. To znamená, v případě potřeby nebo něco, tak tam jsou vyčleněné nějaké odsunové vozidla nebo nějaké prostředky. A zdávají to ty týmy, jakože nedokončí samozřejmě všichni. Jo. To znamená, v případě nouze není problém prostě stáhnout vlastně na chatu, případně řešit jakýkoliv. A vlastně i naši studenti se během studia tady těch adrenalinových zážitků, tohle je samozřejmě extrém, ten winter survival, to opravdu zvládnou jenom ti nejlepší. Ale během toho studia na Univerzitě obrany, kromě toho kurzu základní přípravy, jestli bys, Adame, klidně mohl říct, že vlastně po přijímačkách studenty čeká kurz základní přípravy, který probíhá, donedávna probíhal vždycky 2 měsíce. To je vlastně, že předtím, než budu studovat, tak už přesně jsem tak. Na té základní přípravy. Přesně tak, přesně tak. A probíhal vždycky 2 měsíce, kdy studenti od pondělí do čtvrtka vlastně absolvovali ten vojenský výcvik a potom na prodloužený víkend jeli domů. Teď v posledních 2 letech to bylo nepřetržitě zhruba těch 35 dní, kde jsou studenti podrobováni různým zkouškám, tak klidně, Adame, můžeš. Jo, základní výcvik, tak je to vlastně o tom, aby to dalo člověku určitý základ. A co se tam jako učí, tak je to určitě nějaká manipulace se zbraněma, protože i během studia tak se budete vždycky na výcviku potýkat s ručními zbraněmi, takže ovládání a bezpečnost vlastně, jak se s tou zbraní chovat, co s ní všechno dělat, jak ji rozebrat, jak ji vyčistit. No tady ty věci se všechny řeší. Řeší se tam zdravotní příprava, jak poskytnout neodkladnou zdravotní péči. Zase není to nic extrémně složitého, nicméně je to forma drillu, protože ve chvíli, kdy nastane nějaká krizová situace, tak člověk může zamrznout a my tím se snažíme předcházet právě těmto drillům, které potom naskočí takhle a člověk začne fungovat a dělat to, co ho vlastně naučili. Protože mu v podstatě tam nic jenom nezbude. Určitě topografie. Jedna z dalších jako disciplín, nebo já bych to řekl, která se tam učí, tak je právě topografie, orientace v lese, základy práce s mapou, protože s tou se zase budeme potkávat během studia, respektive budete. A je to takový základ. Dneska je sice moderní věk, máme všechno GPSky a takhle, ale a jak nám mnohdy říkali, tak pokud člověk nepochopí mapu a základní věci, tak s tou GPSkou je to trošku zbytečné. Vy jste říkala, Adame, že když student vlastně skončí tu práci, když skončí pobyt ve škole, tak může odložit tu uniformu. Co by se naopak stalo, kdybych si tu uniformu jako student vysoké školy vaší Univerzity obrany oblékl, dejme tomu třeba večer a šel na diskotéku tak trošku machrovat, jak by to dopadlo? Nemyslím si, že by se tohle stalo, protože to je jedna z věcí, co se naučí i vlastně na té základní přípravě. A samozřejmě tím, že člověk by mohl
něco takového udělat. Ono to možné je, ale je tam velké riziko toho, že pak, když udělá člověk nějaký problém, tak v tu chvíli, kdy mám na sobě uniformu, nereprezentuju pouze sebe, ale i univerzitu, potažmo armádu České republiky. Už to nebude to, že Adam Švaňa někdo udělal problém. Už to bude voják vysoké vojenské školy udělal problém, nebo voják armády České republiky udělal problém. Takže je na to veřejnosti nahlíženo zase trošku jakoby víc generalizovaně a musíme si vlastně uvědomit, že tam nejsme sami za sebe. A další věc, co s ním souvisí, tak je jakási hrdost k uniformě, k státní vlajce, kterou nosíme na rameni. A to i z toho pohledu, že vlastně v této uniformě padlo nemálo českých vojáků s tím vlastně. My jsme právě teď mohli vidět výši průměrného platu v armádě. Dalo by se říct, že tedy studium Univerzity obrany nabízí i nadprůměrné platové možnosti? Mm-hmm. Právě. To je jednou z takových, bych řekla, nadstandardních benefitů pro absolventy Univerzity obrany. Že vlastně absolventi Univerzity obrany mají jistotu zaměstnání na dvojnásobek doby studia. Samozřejmě se na to dá pohlížet i z druhé strany, že to je trošku závazek, pokud by se třeba někdo chtěl rozhodnout po dostudování, dejme tomu odjet sbírat hrušky na Nový Zéland, tak právě absolventi, vojenští absolventi Univerzity obrany to nemají tak jednoduché, ale zas na druhou stranu mají právě jistotu zaměstnání na dvojnásobnou dobu studia. Třeba u pilotů je to dokonce více. A tady právě na snímku můžeme vidět ne průměrný plat vojáka, ale je to plat v podstatě takového toho nejběžnějšího absolventa Univerzity obrany, kterým je poručík inženýr. A myslím si, že nástupní plat necelých 50 tisíc hrubého, si myslím, že jakoby po dostudování absolventovi vysoké školy ne každý zaměstnavatel nabídne. A s tím je právě spojené i to, že vlastně naši studenti tím, že mají tu jistotu, tak jim odpadá takový ten strach, co bude až do studiu, kam mě přijmou, musí rozesílat životopisy, musí chodit na pohovory a podobně. Naši studenti samozřejmě taky jdou na pohovory ve finálních ročnících, že? Tebe to taky čeká teď? Mě to čeká, no. Ale už jsme na to byli připravováni vlastně, a jakou formou to bude a takhle. A tady to pro nás je to spíš taková formalita, protože tak jako tak, tak i kdyby, já nevím, padali trakaře, tak stejně budeme zařazeni v armádě, jelikož na univerzitu nastupujeme už s tím, že vlastně budeme sloužit dvojnásobek doby studia u armády, u tvaru armády České republiky. A pak už se vlastně jenom rozhoduje u jakého. U jakého. Veroniko, jste zmiňovala piloty, když by některý z vašich studentů chtěl být třeba pilotem vrtulníku, případně Gripenu, což je vlastně to, dalo by se říct, top letadlo, které teď v České armádě máme. Tak co pro to musí udělat? Tak právě třeba piloti, právě to je jeden z největších taháků naší univerzity na technické fakultě. U nás se můžou stát právě piloty jak vrtulníků, tak stíhaček právě i dopravních letadel. A v podstatě musí splnit ještě nadstandardní zdravotní prohlídku, což je v podstatě další podmínkou vstupu do armády, potažmo právě na Univerzitu obrany, kdy se z vás stane vlastně po dostudování právě přesně tak. A musí splnit kromě absolvování přijímaček, zdravotní prohlídky, kurzu základní přípravy, tak ještě musí splnit takzvanou prohlídku v Ústavu leteckého zdravotnictví, kde je to ještě podrobnější zdravotní prohlídka, než kterou musí absolvovat všichni uchazeči o to vojenské studium. To jsme zapomněli zmínit, že vlastně nejenom ten kurz základní přípravy po přijímačkách je potřeba zvládnout, ale také prohlídku ve vojenské nemocnici. Jak je to třeba s brýlemi, když mám brýle, dejme tomu na dálku anebo na blízku, můžu být vojákem, anebo už vlastně jsem určitě člověk může být vojákem. Můžou tam být některé omezení na některé omory, že například nebude moct být pilot, anebo nebude moct být výsadkář, nicméně tady tyhle informace se dozví ještě předtím, než přijde do vlastně do kurzu základní přípravy, protože předtím ještě musí splnit prohlídku ve vojenské nemocnici, kde to je zhruba na celý den a projde tam veškerými vyšetřeními od vlastně až od paty k hlavě, kompletně včetně psychologického vyšetření, psychiatrického, EKGčka, prostě všechno. Veroniko, vy jste zmiňovala, jaké jsou vlastně aktivity studentů během studia, kde všude můžou pomáhat. Kam se ještě můžou dostat v rámci toho běžného třeba akademického roku? Jsou to třeba dny na to, případně
nějaké vojenské akce, které se konají v rámci České republiky? Samozřejmě. Právě naši studenti velmi často rádi jezdí tady na tyhle akce. Právě podobně aktivní studenti, jako je třeba Adam, tak ať už jste zmínil ten Winter Survival, dny na to a všude tady na tyhle vojenské akce, třeba na Cihelně probíhá velká přehlídka a podobně, jsou tam všechny útvary armády České republiky a podobně. Takže jsme tam všude jako Univerzita obrany pozvaní a velmi rádi se tady těch akcí zúčastňujeme a naši studenti právě také, takže během studia mají možnost se nejen zapojit tady do těch akcí, ale zároveň být třeba členy marketingového týmu, kteří právě nám pomáhají i jezdit tady na ty veletrhy podobné a tak. Já se ptám právě z toho důvodu, protože dny na to mám tu čest moderovat už několikátým rokem a právě tam taky potkávám studenty Univerzity obrany, čili dá se říct, že i na těchto akcích vlastně je to taková pro vás de facto náborová kampaň pro údajné prostě zájemce o toto studium? Tak primárně bych neřekl, že je to náborová kampaň, protože to jsou dny na to, jsou to dny ozbrojených sil armády České republiky, ale samozřejmě podáváme tam informace zájemcům o studium a snažíme se jim podat nějaký osobnější jako přehled a zodpovědět veškeré dotazy, které by případně vstali. Adame, vy jste říkal, že to musí být přesvědčení, když jdete studovat tu Univerzitu obrany, že to musíte mít v sobě, tak kde jste vlastně vyvzal tu myšlenku studovat Univerzitu obrany? Proč jste si vybral tento obor a co jste sledoval? Takže já jsem nějak k uniformě přišel jak slepý k houslím, jak se říká. A mě vlastně to napadlo až někdy ve čtvrtém ročníku na střední škole, protože jsem věděl, že bych chtěl dělat něco aktivního a táhla mě uniforma. A já jsem původně chtěl odejít vlastně do francouzské cizinecké legie, nicméně a potom, co se bavili s rodiči, tak jsem jako věděl, že bych chtěl studovat vysokou školu. No a prvně jsem teda šel na civilní vysokou školu, protože mi řekli, vždycky se můžeš do té armády jakoby dostat. Nicméně ve chvíli, kdy jsem studoval Mendelovu univerzitu, která vlastně a chodil sportovat na její sportoviště, které je naproti našim kasárnám a naproti tomu atletickému oválu a tak, já jsem vždycky viděl ty studenty univerzity, ty vojáky, jak tam běhají, jak tam cvičí a já jsem prostě v tu chvíli už věděl, že to je to, co chci a to, jinak to prostě nebude. No a šel jsem tam a tak nějak to všechno prostě zapadlo a jsem strašně rád, že tam jsem. Veroniko, co kdyby naopak někdo ze studentů třeba během studia zjistil, že opravdu ho to nebaví, že to prostě dělat nechce, tak co ten závazek, jak jste říkala, že vlastně podepisujete smlouvu, že vlastně budete několik let u té armády, dá se to nějak obejít, dá se to nějak přerušit, případně je tam nějaká výpovědní lhuta? Určitě. Určitě se tomu neříká výpovědní lhuta, ale já bych řekla nejdříve, v podstatě člověk, který jde na Univerzitu obrany, tak si vlastně ještě předtím, než nastoupí do studia, projde jakoby tím studiem samozřejmě už na střední škole, ale tím základním výcvikem už právě na tom kurzu základní přípravy. A potom mu ještě běží právě ta, vy jste tomu říkal, výpovědní lhuta, ale je to spíše taková zkušební doba. Zkušební doba, tak to možná nazveme, to bude asi lepší. A ta jim běží v podstatě ještě první měsíc, když nastoupí na Univerzitu obrany. Takže oni ten první měsíc, kdy už chodí do výuky, mají za sebou ten kurz základní přípravy, pořád můžou si říct, není to pro mě, budu studovat nějakou civilní vysokou školu. Určitě se to samozřejmě stává, tak jako na všech vysokých školách, ale musím teda říci, ti studenti, kteří dokončí v podstatě ten kurz základní přípravy, tak už si vyzkoušeli všechno, i to vojenství, i to studium, takže nestává se to příliš často, že by odcházeli ze studia, samozřejmě ty případy jsou. A během té zkušební doby můžou odejít kdykoliv, bez udání důvodu cokoliv, ale kdyby si to třeba rozmysleli, dejme tomu po prvním semestru nebo po prvním roku studia, tak tam v podstatě jim z toho plyne takový závazek, že v podstatě ten plat, co oni dostávali, tak oni musí jakoby vrátit. A není to ten plný plat, je to zhruba 9 000 měsíčně. Takže se to děje tak, že buď to se jim nastaví splátkový kalendář, a nebo se dokonce stává to, že většina studentů, kteří se takhle rozhodnou, opravdu jsou to spíše jednotlivci, tak oni mají také druhou možnost, ne vracet žádné peníze, ale můžou jít právě na nějaký útvar právě armády České republiky, kde jsou umístěni a v podstatě si odslouží dvojnásobek toho, co odstudovali. Takže když jsou tam, vydrží tam jeden semestr, tak v podstatě na rok jdou na útvar a potom už buď zůstávají na tom útvaru, to většinou se takhle děje, že zůstanou na tom útvaru, anebo že už si můžou potom dělat, co chtějí. Je o studium na vaší škole velký zájem? Ano. Kolik budete přijímat studentů pro nadcházející akademický rok?
Samozřejmě se to odvíjí fakulta od fakulty. Největší zájem, nebo v podstatě tam je až obdivuhodné se dostat i na fakultu vojenského zdravotnictví, kde opravdu se berou spíše jednotlivci. Třeba na vojenského zubaře se bere obvykle kolem 3 lidí třeba. Ale na fakultu vojenského leadershipu, kam chodí Adam, tam je taky opravdu to je to nejlepší, hodně. Jo. Dobře, beru vás za slovo. A na fakultu vojenských technologií, tak tam se to pohybuje, ta pravděpodobnost přijetí, třeba dejme tomu 1:20, 1:10, záleží samozřejmě zase opravdu na jaký obor. Máme tam obory jak zaměřené do elektra, stroje, tak i na kybernetickou bezpečnost, což je v podstatě obor, který je teďka velmi, velmi chtěný i v civilu. Tak samozřejmě i v tom armádním sektoru, protože samozřejmě to válčení se tak jakoby přesouvá velmi často právě do toho kyberprostoru. Takže naše Univerzita obrany vychovává budoucí specialisty zaměřené na IT a kyber. Takže to bych chtěla určitě doporučit, ať uchazeči využijí. A jenom bych chtěla říci, že těch přihlášek na Univerzitu obrany si člověk může podat opravdu hodně, protože se platí jenom jedna. To si myslím, že je docela důležitá informace pro uchazeče o studium, protože když se nemůžou rozhodnout, kam by si přes dali přihlášku, tak můžou si jich podat více, ale zaplatí jenom za jednu. Je to velice zajímavé povídání, bavil bych se s váma klidně 2 hodiny, ale náš čas bohužel jde do finále. Tak mě ještě napadá poslední otázka, když si budu chtít já, anebo kdokoliv ze studentů středních škol prohlédnout vaší Univerzitu obrany, máte třeba den otevřených dveří, případně může se k vám přijít podívat? Přesně tak. Právě jsem chtěla sledující pozvat k nám na den otevřených dveří, protože první den otevřených dveří proběhl 6. listopadu, ale proběhl online a my jsme udělali všechno pro to, aby 2. prosince, klidně si to datum zapište, mohl proběhnout den otevřených dveří v té prezenční formě, kde se s vámi tam uvidíme, můžete se s námi pobavit, budou probíhat prezentace, ukázky, jak taktiky, tak třeba musada, což je vojenské takové bojové umění. Takže určitě bych vás chtěla všechny pozvat, přijďte se k nám do Brna podívat. Čili ve čtvrtek 2. prosince, den otevřených dveří na Univerzitě obrany v Brně. Já moc děkuji za velice příjemné povídání poručici Veronice Černé z marketingového oddělení Univerzity obrany a taky studentu rodmistru Adamovi Švaňovi, studentovi 5. ročníku vojenského leadershipu, říkám to dobře? Velitele mechanizovaných jednotek. Velitele mechanizovaných jednotek. Já vám děkuji za rozhovor. Taky děkuji. A připomínám, že sledujete 3. ročník veletrhu vysokých škol, 3. ročník online veletrhu. Budeme pokračovat už za chvíli, kdy vám představíme Orange Factory, soukromou vyšší odbornou školu umění a reklamy, společnost s ručením omezeným. A připomínám všem sledujícím, že stále můžete se zapojit taky do naší soutěže, ve které můžete vyhrát studijní balíček, takzvaný Study Pack. A stačí, když budete sdílet odkaz na tento stream, když dáte like a když se na cokoliv zeptáte. Tak se budeme těšit už za chviličku.